Takže pohoda. Tak jdem, vole. Jdeš? Hodí ty první asi, myslím, že před. Ty krávo, no. Tečkovaná, ty vole. Vidíš ji, ne? Jo, vidím. Vidím. Jo, kámo, jsme tady. Co to je za zvuk? Kámo, tak tam je hodně mužtej, ty vole. Tam se ale nedostane. Vůbec tam není nic vidět. To by vole. No, jak se zkusím, ale ruce, jo. Ochu, tam chci, vole, tam se musí nedostat. A jo, to jde, to si děláš kouvinu. Hulinky, vole. Hulinky, ty vole. Jo. Já. Kámo, kde to jsme? Vole, čmáka, vole, to várenská čá. Čum. Hochu, dáme toho jointa, vole. Teď, jo. Já jsem říkal, vole. Moje spocený ponožky dneska zejí srandu, kurva. Kámo, tak to je jízda. Hej, my jsme prostě přešli moje vodu, ty vole. No jako já jsem se trošku skoro potopil, ty vole. A ty jsi potopil na úplným nobským místě. Mě to úplně zateklo. Hele, do, no, dáme jointa teď a tady, vole. Svič ty. Tu kameru vidím, vole. Tady jedeme zpátky. Dobrý, mám to. Nohy. Nohy to dám, víš. Ty pičo. A tak to. Zumná to krát. Tak tam nevím, že. A to zlevo, jdem tam. Jdeme tam na to stanoviště. Já nevím, no, když jsme fakt daleko. Pauza. Okej. Okay. Ty jsi strašně daleko, ty vole. Pozvíš to nejde, nejde. Kámo, teď jsem to řekl tohle dlouho. A jdem, ne? Teď už je to podle mě kousek docela. Aha, aha. Nohy, kámo. Je v pohodě úplně. A tady? No, když tam hladíš, tak je to lepší. Jdeme. No, tak taky bylo i to moc, nečeme všichni.